Takže zdravím vás. Dneska se zohledám Minecraft, ale nevím, kam se to bude stahovat a mě taky, ale mně se jenom udá tady tohle. Takže OK, dáme OK. Au. Momentálně tady kouse pest. Tady kouse má střenáčko, takže můj body, nějak fasátko se jmenuje body, ale je takový jau čokoládový a tady kouse mi nohu. Nevím, ale kouse mi nohu postavila. Au. Jau, padl si. Au. Tady, zkoušej, viď, a bolí to. On nechce napadnout. OK, tak au. A nedávej ho, Štěpáne, když nespí a je vzhůru, tak ho nedávej na gauč. On z toho gauče neumí slízt, aby si došel na záchod. OK, takže jsme zapínal server, ale... Tak budeš zase na párku ráno na masáž. OK, takže už jsme zapínal. Já Šimone odlavoval, abys šel ven. Takže normálně hraju Minecraft. Hraju to zaný, ale vítám vás u tohle Minecraft světu. Za chvilku se měl být takový, kde se tohle, teď tady mám menu, tam tady musím dát open, tady dám on, tady dám tohle. Když mi napíšte do komentářů, jak aby se... OK, takže u vás kamarádce vytvoří svět, jo. U vás kamarádce vytvoří svět a potom tam dá to escape a potom tam klikněte na prostě vám to ukážu. Když jsem učil, co budu mít. Prostě tady, když to multiplayer, jsem ten na multiplayer a tady se vám, až bude zkoumat voda, tak tady se vám objeví, musíte být jako u sebe, musíte být na stejném Wi-Fi. Takže OK, takže vás kamarád zapne server, už bude vždycky, když se připojí na server, tak on se připojí. Se připojí vás kamarád. Když kamarád se připojí. A dá escape u vás kamarád. Vás kamarád dá escape. Vás kamarád dá escape. Dá tohle. A vám se tady objevil takový server. Vy dáte join server a po malinký chvilce budete na kamarádovém a vašem kamarádovi se objeví hláška, že se připojil hráč, to vaše jméno, se připojil hráč to a tady za mnou mám mýho kamaráda za mnou. Takže mám tady mýho kamaráda, takže je to dobrý, narůstám špatný. Jakoby je to dobrý, že můžete hrát s kamarádem, prostě tady kamarád přiblíží, dá se odchod a podívejte, co váš kamarád má na zádech. Váš kamarád má na zádech jaké masky. To uvidíte. A když se dáte tak můžete i hitovat. Ale to vás kamarád to nemůže, ale vás kamarád třeba ten může postavit na podobou a vy se pak připojíte jenom třeba, vy se připojíte
Já se jenom tak připojíte třeba. Tady vás kamarád postaví, nevím co, třeba, já nevím, třeba tohle a tady postaví třeba tohle. OK. A to by byl dnešní tutoriál. To by byl dnešní tutoriál všechno. A kamaráde, pojďme. Tak. A nám se zasměří takové kabel, nebo takhle. Takže to by pro dnešní video bylo všechno. A čau, čau. Čau, čau.